tady si můžeme udělat krásnou ukázku toho, jakým způsobem na jaře, ideálně po zmrzlých, anebo když ty výhony jsou zhruba nějakých těch 5 cm, řekneme, co chceme nechat růst a co ne, tak samozřejmě na starém dřevě všechno musí jít pryč. Velice snadno to jde vylomit. A je vlastně tady na tom prstu všechno odstraníme. Je stále ještě starý dřevo, nic z toho loňského není. Tak, tohle je zrovna bujně rostoucí réva, takže tady těch výhonů je bohatě. A tady na tom loňském dřevě já osobně nechávám ten výrost, který je nejblíž ke starému dřevu, což je tenhle, a je relativně bujnej a hlavně roste nahoru. Takže všechny ostatní vylomím a nechávám jenom tenhle jeden, pozor, tam za ním ještě jeden. Ten taky vylomím a nechávám tenhle. Tak a tady jsem záměrně nechal úplně ze starého dřeva, ještě předtím, než mi vlastně ten prst začal růst nahoru, jsem nechal jeden letorost, který si nechám vyrůst. A prakticky z něho příští rok budu tahnout letorost. A o rok později celý ten prst odstraním, tím se zbavím vlastně tohohle pahýlu.